Takže první věc. Dnešní den jsem trochu prostě zakomplikoval, protože jsem vlastně přijel trochu pozdě. Tak, druhá věc, nestihli jsme vlak. Jak Vašek už, první věc, ne? Vašek už řekl, protože prostě tady není. A je to nice, takže dneska vlastně dáme nějaký seš v Plzni. To jsem taky neřekl, že jedem do Plzně. To je třetí věc. A čtvrtá věc, že vlastně natočíme, jestli se vám líbil vlog z Prahy, tak budete tak v takým nějakým smyslu. A taky dáme nějaký photoshoot na Insta. A prostě... A pátá věc, že máme koloběžky, takže můžete čekat nějaký Insta fotu. Svačina, ne? A jedem na Viktor. Úplně přesně, jak vám Oliver řekl, tu ten park je prostě na hovna, protože bazén z nich se ani nedá skákat. Plech, ten je takový prostě... Nevím, plech je nedomyšlený a prostě chápeš. Prostě to je na piču. Když tady jezdíš celý den a furt, tak se na to zvykneš asi. A my jsme kokotí, my jsme zvyklí na beton, ale tu ten beton, to je... Jezdí se na tom dobře, ale kope to na hovna. Takže třeba Krej bych vůbec nechal, pak se tady mohl se naučit. No právě s tím se naučil. Ok, takže my teď jedeme nějaký street spoty, když tak potom ještě Mekáč a víme se na Viktorce. Jo. Nějaký malý seš a pak se vydáme do Mekáče a pak se vydáme do na Viktorku, prostě do parku. No, do Viktorky. Na Štrunci. Tak ať pojďme tady něco. Tak aspoň tak dobrýho jako já teda, když už ne lepšího. Za 3 sekundy a úplně v pohodě. A teďko kámo, Vaško, ještě ty to musíš prolézt. Potom, koukaj neříkaj. Okej.
před park. Tady je pivovar. Ne, nevíte, je moc přesvícený. A tady už je vlastně park, takže dáme si nějaký session tady v parku. A snad si to užijete. A za je mrtka. Proč? Protože se objednal takovej tripod prostě. Jako má něco podobného, jako máš ty. Něco jaký Joe B. Gorillapod. Tak to něco podobného prostě. A měl mi to Alza dát do 5. hodiny. A tady mi píše, že možná se to opozdí na další den, což by mě mega nasal. Takže Alzo, teď si to neposer, jo? Teď ještě jsme v pohodě spolu jako ve vztahu, ale teď si to můžeš posrat, nebo říkám, dostaneš dvě tečky mezi oči, ty jak Nikolas. Takže co je to tady plný, co? Celé ano, ale ne, oni jsou docela osáci tam, ty svaně si nás budou znát. Takže my jsme takhle krásně dorazili před pivovar, kde to tady úplně nehorázně smrdí. Jako pivo neříkám, že bych si nedal, jo, ale nevoní mi to úplně teďko tady dobře. Takže tady máte park, krásně. A vlastně krásně takhle před nebo za Viktorkou, to už nevím, nebo vedle. No a vlastně tady je náš kámoš Oliver. No a my tam seš. Takže, teď jsme přijeli, tady je 13 trolejbus a auto 32. Přijeli jsme do Černic, do Olympie, na kutí jsem prům Černic a Easy. A jak jsme se dostali na tu 13? To nikdo neví, ne, dobře řekne nám to. Prostě ty psi, který tady znají Plzeň, ani neví, že ta 13 jede blízko Štrucových sadů. Takže my to aspoň víme, oni to neví. A takže jsme tam viděli, když jsme se ptali nějakého typka, jak se dostat na body, on úplně nevěděl, že prej nebyl ani z toho z Plzně. Tak jsme prostě tak šli, tak to něco najdem snad. A osud se nás obrátil, našli jsme. Na silnici prostě jen tak stýčilo je ta 13. Úplně chce tento zastávku a my ty vole, ta týpka otevři dveře, ne? A on neotevře, tak jsme jeli za ním přes největší křižovatku prostě Plzni. Nevím, jestli znáte, je to taková ta, jak je nad řekou a je to křižovatka na Slovany, prostě je to vedle toho pivovaru. Prostě velká. A my jsme tam úplně uprostřední, byli jsme tam nějaký trávníku, přešli jsme to. Všude kolem nás auta, vole. Jezdili prostě, nevěděli jsme, jestli zemřem nebo jo. A prostě vyjeli jsme za trolejbusem. A vyjeli jsme na zastávku, co mě zastavil. Tomáš byl první, takže ho chytil, nastoupil. Ale já, kurva, přede mnou se zavřeli dveře, tak jsem tam mačkal, tvé mával jsem na řidiči a to dobře. Ještě si jde na otevřel, dveřel. Asi si vzpomněl, že jsem tam čekal, že nás tam viděl. Ten to je jaký, jako mě na... To řekně. A takže tak no, to je Russia Adventure a jsme konečně Olympic. A jdem něco dělat. Takže my jsme šli do Elektra, jo, jdu se do Horsfedru podívat, že jo. Takže my jsme šli i do Muzikeru a tam nám vlastně řekli, že si o to má vaše postarat sám. Protože je to Česko prostě. Amerika vůbec to nekejve, Česko mrtko. No jo. Hej lidi, tak já jdu do Horsfedru a pak se jdem najíst, protože Vašek má nehoráznou žízeň a nehorázný hlad. Vašek by vypil 2-litrovou kolu teď. Jo, musím objednat mekači 2-litrovou kolu. Dejte like a já si... A nikdo nedal like, takže si ji neobjedná. Jo, objedná. A taky, no my jadu do Horsfedru a zatím čus. Takže my jsme byli v Horsfedru, už jsem si našel mikinu, kterou si koupím, stojí sice 1600, ale to je prostě, mikina je best. To je strašně krásný auto, ty vole. My se jdem najíst tady. Takže jsme v mekači zase. A to je jak dobrý kam pít 2-litrovou kolu, vole. Ben tlustý. Hashtag na tlustý. Tady teda nejsou tak pěkný holky v tom mekáči jako na americké. Vyjede ten vlak? Kolik je? Nevím. Koupil jsem si dva tisty číze. 14 nejede. Jede, k jednomu byly hranolky a k druhému kola. Docela dobrý den. Za 50 to zkus. Ty hranolky jsou pak Kolik je ten vlak, autobus?
teda trolejbus. Tam? No, vlak trolejbus, autobus trolejbus. Všechno mi řekni, vole. 17.14. 17.14. No, je to možný. 19.14. No. Ale, my jsme šli do Horse Feathers. To je moje peníze. Já jsem tam teda nechtěl, jo, ale... Já jsem si teda vybral mikinu. To limitka, kámo. Modrá, úplně sexy. Takhle modrá. No, jako hezčí. Tak co? A... Oh shit. Že... Brzy mě v ní uvidíte. Už brzy v kinech. Tak jo. To je pný, ne? To je stým si. Takže my to vůbec nedáváme. Trolejbus. Já? Nekouřím, sorry. Kamera? No říkám, natáčím. Na Mars. Na Mars. Přímej přenos. No takže vlastně nestíháme, mysleli jsme, že to jede trolejbus ve... Tak tam hodí mě. Počkej, zamávej. No a vlastně jelo to v 19.09. Jo, 19.09 a vlastně my jsme přišli a mysleli, že to jede ano, až ve 14. Ale jede to ve 14, ale z Černic a ne z NC Černice, nebo já nevím. Takže dvě zastávky, NC Černice a Černice. No pak vlastně to vezmeme na Slovany. To samý Plzni. Vezmeme to na Slovany a nebudeme to stíhat, takže musíme pak kiláka půl na vlakáče, aby jsme to vlastně stihli a budem doma až 9, je to kámo všechno v hajzlu. To je dobrý výlet. Yes, je to top. Kecám, byl úplně na piču. Hele, je, musím říct, že... Na srnou, utrčil se za nic 17 km. Ale jsem tak nalitej, že... že už vydržím třeba 2 dny, ty vole, bez pití, jako. To jsem opil takový kousíček ty kofoly. OK, tak já se s váma uvidím, až když tak ve vlaku nebo na nádraží, ještě uvidím, já to tady zadám, aby mě to nezdržovalo, protože pak budeme fakt jako zdrhat prostě, aby jsme to stihli a bude to fakt masakr, hej.